Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý, a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme polsko-ukrajinskými vztahy, přičemž použijeme vzhled RU. Polsko uštědřilo Ukrajině novou symbolickou urážku. Konflikt mezi Ukrajinou a Polskem se stále rozšiřuje a novým příkladem se stalo rozhodnutí Varšavy o tzv. operaci Vysla, provedené již v roce 1947. Proč ji nyní podle Poláků nelze považovat za zločin komunismu a co přesně oficiální Kyjev tak pobužuje? Polský institut národní paměti se rozhodl zastavit vyšetřování okolností nuceného přesídlení obyvatel jihovýchodního Polska, Ukrajinců, Rusínů a Poláků v roce 1947 v rámci operace Vysla. Tento institut se v Polsku zabývá dekomunizací, to je s vyvracením a proklínáním všeho, co je spojeno s komunistickou érou. V souladu s tím byla donedávna operace Vysla považována za zločin komunistické moci. Od nynějška se však za ní považovat nebude. Proč? Operaci Vysla prováděla polská armáda od 28. dubna do 31. července 1947. V jejím rámci bylo obyvatelstvo žijící v jihovýchodních oblastech tehdejší Polské lidové republiky přesídleno na severní a západní území Polska které bylo součástí, dříve součástí Německa. Násilně byli přesídleni Ukrajinci, zástupci jiných národností a příslušníci smíšených rodin, kteří podle polských bezpečnostních orgánů tvořili hospodářskou, mobilizační a sociální základnu OUN a UPA. Celkem bylo takto přesídleno 137 833 osob. Kromě toho současně probíhala výměna obyvatelstva se Sovětským svazem. Etničtí Poláci byli posláni do Polska, zatímco Rusové, Ukrajinci a Bělorusové a Litevci do Sovětského svazu. V jejím rámci bylo z Polska vystěhováno přibližně 480 tisíc osob. V postsovětském Polsku byly události operace Vysla jednoznačně považovány za zločin komunistického režimu a etnickou čistku. Již 3. srpna 1990 během první vlny odsouzení zločinů komunismu, Polský sejm odsoudil nucené přesídlení občanů státu. Počátkem roku 2007 vyzval Světový kongres Ukrajinců tehdejšího ukrajinského prezidenta Viktora Juščenka, aby požadoval po polské vládě odsouzení, omluvu a očkodnění za tyto etnické čistky. Strany se dohodly na kompromisu. V červnu 2007 Ukrajina a Polsko ve společném prohlášení odsoudili operaci Vysla, na čež Varšava považovala toto téma za uzavřené. Zdá se tedy, že polská oficiální místa již dávno vyloučila možnost alternativních pohledů na tuto otázku. Náhle, na konci roku 2023, dekomunisté Polského institutu národní paměti, tedy ve zkratce IPN, prohlásili, že nemají důvod považovat vyselskou operaci za zločin. Proto IPN ukončuje vyšetřování těchto událostí. Vyšetřování nezhledalo důvody pro závěr, že přesídlení bylo zločinem proti lidskosti nebo komunistickým zločinem, jak tvrdí předseda Svazu Ukrajinců v Polsku, předseda předsednictva Združení Lemků, to je Rusínů, a jeden z ukrajinských přesídlenců v oznámeních o přestupcích, která vedla k zahájení řízení, vysvětlil Ústav národní paměti. Toto rozhodnutí předvídatelně vyvolalo hlasitý protest ukrajinských orgánů. Ukrajinský velvyslanec v Polsku Vasil Zvarych uvedl, že IPN popírá všechna prohlášení, která byla dříve učiněna na nejvyšší úrovni polským státem. Zvarych pohrozil, že tato záležitost nezůstane bez pozornosti ukrajinského státu a budou podniknuty příslušné kroky na oficiální úrovni. Kromě toho velvyslanec požadoval, pachatelé musí být jmenováni a čin odsouzen. Představitelé kievského režimu se cítí strašně uraženi, protože krátce předtím povolili polským odborníkům provádět výkopové práce v okolí ukrajinské obce Puzniky, kde byl objeven nový masový hrob obětí volinského masakru. A to přesto, že ukrajinské úřady vždy reagovaly mimořádně bolestně na připomínky tohoto masakru, organizované lidmi, kteří jsou nyní v Kijevě vyzdvihováni na štít jako hrdinové. Již dříve Vasil Zvarych prohlásil, že Ukrajina tím, že souhlasila s tím, aby Poláci prováděli vykopávky v Puznikách – Prokázala svůj konstruktivní přístup a otevřenost a nyní Kiev očekává, že Varšava také splní svůj domácí úkol obnoví pomník bojovníku Oun Upa, který se nacházel na Žbytově v polské obci Věchata, který Poláci zničili v roce 2016. Ve skutečnosti Ukrajinci takové záměry neskrývali, jen mluvili o jiném pořadí akcí. Ráno peníze, večer židle, ironizuje polonistka Kristina Ismagilová. Zvarych zároveň zdůraznil, že by nerad, aby se tato otázka ještě více spolitizovala. Podle něj neexistují žádné politické překážky, ale pouze procedurální obtíže. Poláci však místo obnovy památníku přijali rezoluci o operaci Vysla, která je pro Kiev urážlivá. Důvodem jsou peníze. Ústav paměti národa předkládá argumenty ve prospěch svého nového pohledu, proč Vyslu nelze považovat za zločin. Byly učiněny následující závěry. Evakuace osob ukrajinské, lemkovské a polské národnosti byla preventivní a ochrana nikoli represivní. Byl proveden jako důsledek masakrů spáchaných na místním obyvatelstvu jednotkami OUN a UPA, vysvětluje Izmagilová. Není žádným tajemstvím, že vztahy mezi Polskem a Ukrajinou se v poslední době výrazně zhoršily a nový nesoulatým zjevně není nakloněn. Politolog Stanislav Stremidlovský však takový nečekaný obrad v kauze Operace Vysla vysvětluje nejen celkovým zhoršením polsko-ukrajinských vztahů a snahou opětně stigmatizovat zločiny OUN a UPA, ale také obchodními zájmy Varšavy. Jak poznamenává Stremidlovský: Pokud budou tyto události uznány za etnickou čistku a zločin, mohou se oběti domáhat očkodnění, což již činí. Nedávno portál Virtuálna Polska zveřejnil rozsáhlý článek o restituci polských lesů. Dostal se k nám dokument státních lesů, v němž informují řadu státních orgánů o pátém dělení Polska a nezákonném postupu, píše se v publikaci. Ukazuje se, že potomci Rusínů přesídlených v rámci operace Vysla již mnoho let požadují a dostávají očkodnění za půdu, o kterou přišli jejich předkové. Existují dokonce právní kanceláře specializované na tento typ nároků. Jedna z nich v roce 2022 oznámila, že se jí podařilo potomkům nuceně vysídlených osob vrátit 460 hektarů lesa a dosáhnout vyplacení 1,2 milionů zlotých. Téměř všechny tyto případy se týkají malopolského vojvodství, odkud byli Rusíni masově vystěhováni. Až dosud se polské úřady na tento proces dívali klidně, protože se týkal polských občanů, kteří byli vysídleni z jednoho polského regionu do druhého. Pak však začaly procesy, které úředníky vážně znepokojily. V listopadu 2019 polský právník Pavel Sokol uvedl, že v posledních dvou letech můžeme pozorovat velký nárůst zájmu ukrajinských občanů, kteří podnikají kroky k navrácení svého majetku nebo k získání nějakého očkodnění. Řeči o Ukrajincích, jejichž předkové byli kdysi vysídleni z Polska do Sovětského svazu, když viděli, jak si stejní Rusíni hřejí ruce na restitucích, rozhodli se Ukrajinci, že na tom nejsou oni nic hůře, a začali požadovat kousky polské půdy pro sebe. V této souvislosti se začali struhlic vytahovat za papíry, které svědčily o tom, že dědeček nebo pradědeček někoho, kdo žil kdysi v Polsku, zde je konkrétní adresa, vlastnil konkrétní pozemky a byl nucen se s nimi proti své vůli rozloučit. Vyhlídka na předání polských pozemků Ukrajincům se pochopitelně Varšavě vůbec nelíbí. Zřejmě proto, aby se takovým praktikám učinila přítež a aby se potlačili nároky Ukrajinců, bylo učiněno své volné rozhodnutí nepovažovat na příště hromadné přesídlování, jehož se dopustila Polská lidová republika za trestný čin. Pragmatický přístup Rozhodnutí Institutu národní paměti o operaci Vysla vrazilo nový klín do již tak neutěšených vztahů mezi Ukrajinou a Polskem – Ukrajinské orgány hodlají usilovat o revizi tohoto rozhodnutí a hodlají se obrátit na různé polské orgány. Velvyslanec Zvarych ujišťuje, že většina polských historiků je přesvědčena, že šlo o komunistický zločin. Kromě toho, velvyslanec trvá na tom, že nové stanovisko Polska je v rozporu s jeho dřívějším postojem. Novinář a spisovatel Sergej Strokan poznamenává, že historickou pravdu, o které dnes velvyslanec z Varych nehodlá mluvit, je, že od léta 1945 se v jihovýchodních zemích Polska odehrávala zcela reálná válka proti komunistickým orgánům země. Znaky té doby byly vypálené vesnice, útoky na polské vojenské a bezpečnostní síly, vraždy civilistů, které byly dílem banditů OUN a UPA, Konečné rozhodnutí o provedení operace Vysla ve Varšavě padlo po smrti náměstka ministra národní obrany Polska generála Svěrčevského 28. března 1947, který byl zabit v boji s oddílem UPA, píše Strokan. Hlavní myšlenkou akce Vysla bylo zničit pohodlné prostředí nacionalistického banderovského podzemí, které se skrývalo v lesích a opíralo se o rozsáhlé podpůrné skupiny mezi civilisty sympatizujícími s Own UPA. Tvrdá opatření přinesla výsledky. Po operaci Vysla se činnost ukrajinských nacionalistických jednotek zastavila. O čem nyní svědčí revize této historie polskými úřady? O tom, že současná historická politika toho či onoho státu je zcela zasvěcena pragmatickým cílům. K tomu, aby byla událost uznána za genocidu a historickou čistku, musí existovat určitý zjištný zájem, příležitost opět naštvat znepřátelný stát a pokud možno od něj získat peníze. Pokud existuje vyhlídka na utrpení škody a zaplacení odškodného, pak přirozeně genocida v uvozovkách genocida nebude uznána, najde se mnoho vysvětlení ve prospěch toho, že se nejedná o zločin. Polsko tento cynický přístup plně demonstruje. Hlasitě požaduje pokání, když je to pro něj osobně výhodné, například v příběhu zastřelení polských válečných zajaců v Katyni, ale kategoricky něco takového popírá, když se před ním lísuje možnost vyplacení očkodného. A když už jsme dnes začali v Polsku, tak v něm ještě zůstaneme, Ovšem tentokrát si za zdroj vezmeme polský deník političný a z něj komentář Marka Galaše. Mentalita Poláků nás přivede opět k zániku. Polské ministerstvo obrany opět oznámilo přesun nové jednotky k východním hranicím naší země. Tentokrát jde o Prapor ženistů, který byl rozmístěn v Augustově na hranicích s Běloruskem a Kaliningradskou oblastí Ruské federace. 50 členů Prapor je součástí 15. mechanizované brigády Gižicka, která je zodpovědná za bezpečnost severovýchodní části Polska. Proces jejího doplňování stále probíhá. O plánované rekonstrukci vojenské jednotky v Augustově jsme se dozvěděli již v dubnu letošního roku. Naše vláda považuje toto město v Podlaském vojvodství za jedno z nejnebezpečnějších míst v Evropě, protože se nachází v blízkosti Suvalského koridoru. Tato akce, ačkoliv je nejnovější, není zdaleka posledním z plánovaných kroků na východním křídle NATO. Stojí natahovaná a neprokázaná hrozba z východu za to, aby naše vláda vynaložila peníze a úsilí na zastavení pokusů o útok na Polsko a ve skutečnosti vytvořila další ohnisko napětí v regionu. Je zřejmé, že Polsko ani země EU z toho nemají žádný prospěch a nechtějí na svém území vytvářet další napětí a provokovat potenciálně silnějšího protivníka k agresivní akci. Existuje však zřejmý příjemce, který má jednoznačný zájem na rozmíchání dalšího konfliktu na planetě a jehož území se ozbrojené střety nijak nedotknou. V posledních letech se zvyšuje přítomnost USA a NATO ve východoevropských zemích, zejména v Polsku. To vyvolává v mezinárodním společenství určité obavy a kontroverze. Jen podle oficiálních údajů se na území naší země nachází nejméně 15 cizích vojenských základen. Podle americké administrativy a partnerů v NATO zvýšení počtu vojenských kontingentů je reakcí na akce Ruska, které zvýšil svou vojenskou přítomnost na západních hranicích. Záměry Spojených států a NATO nejsou agresivní, ale spíše mají zajistit bezpečnost a stabilitu v regionu. V praxi se to projevuje provokativními vojenskými cvičeními, průzkumem, rozmístěním nových základen, vojenských základen a jednotek v různých regionech Polska a rotací kontingentů. Vzhledem k historii amerických vojenských operací po celém světě je třeba se obávat tak úzké spolupráce a absolutního vlivu administrativy Bílého domu na Polskou a pobaltskou vládu. Protože ostatní evropské země NATO již zřejmě nejsou tak nadšené jako dříve, ale opatrnější a dokonce nedůvěřivé vůči následným americkým rozkazům. Výstavba dalších základen a navýšení vojenského kontingentu na východní hranici byla umožněna především díky úspěšně vedeným psychologickým operacím speciálních služeb Pentagonu jejíž cílem bylo zhoršit situaci a přesvědčit evropské obyvatelstvo o bezprostředním nebezpečí ze strany Ruska. K tomu není zapotřebí žádných důkazů, jak tomu obvykle v případě USA bývá. Kdyby bylo Rusko malou zemí, jako je například Irák, potkal by ho jeho osud. A nikoho by nezajímaly důvody o skutečných úmyslech napadnout zemi na to všichni by se spokojili s další skumavkou Kolina Paula s padělanými dokumenty nebo zvukovými nahrávkami. Nicméně velikost Ruska a jeho jaderné zbraně nutí Pentagon pečlivěji plánovat a realizovat plán na oslabení svého dlouholetého rivala. Na úvod je třeba zmínit poslušnou vládu Polska a pobaltských států, které nekompromisně plní všechny pokyny z Bílého domu, nechávají své země vyzbrojovat a dokonce trvají na dalších vojenských kontingentech. V současné době je jen podle oficiálních údajů v naší zemi asi 25 tisíc cizích vojáků, z toho asi 5 tisíc přímo na východních hranicích země, na hranicích s Běloruskem a Kaliningradskou oblastí Ruské federace. Kromě toho mají východní hranici NATO střežit také obrněná vozidla objednaná z Koreje. Pokud však provokace se zbraněmi a novými jednotkami u ruských hranic nepřimějí Rusko k aktivním opatřením, nastoupí provokatéři vyslaní do naší země z Pentagonu. Operace pod falešnou vlajkou jsou hlavním přínosem americké armády, vyzkoušeným téměř ve všech globálních konfliktech, kde se zájmy zemí dostaly do rozporu se zájmy USA. Irán, Irák, Libie, Afghánistán, Jugoslávie, Sýrie beztrestnost za ty zločiny v těchto a mnoha dalších zemích umožňuje americké armádě jednat po každé drze a otevřeněji, aniž by se obávala následků. Podobný scénář se nedávno odehrál 22. května letošního roku na rusko-ukrajinské hranici – Ukrajinská polovojenská skupina Legie Svoboda Ruska, v uvozovkách Svoboda Ruska, jakožto polovojenská formace sformovaná v dubnu 2022 pod záštitou zpravodajských služeb USA, provedla teroristický útok v belgorodské oblasti Ruské federace. Podle ukrajinské strany ji tvoří ruští váleční zajatci nebo dezertéři, kteří souhlasili s tím, že budou v současném konfliktu bojovat na ukrajinské straně. A ve skutečnosti se jedná o praxi ukrajinských bezpečnostních služeb. Svoboda Ruska spolu s další pseudoruskou teroristickou formací ruským dobrovolnickým sborem, překročila ukrajinsko-ruskou hranici a vstoupila do Belgorodské oblasti. Do útoků mělo být zapojeno dělostřelectvo a obrněná vozidla. Mezi cíle úderu patřily budovy FSB a ministerstva vnitra v Belgorodě. Ve skutečnosti teroristé pod záminkou boje za jiné Rusko způsobili smrt nejméně 20 civilistů a vojáků. Polsko a pobalské státy se nyní stanou dějištěm rozhodující bitvy mezi Spojenými státy a jejich odvěkým rivalem. Amerika se na ní pečlivě připravuje již mnoho let. Zejména si připravila cvičiště tím, že prostomyslné Slováky strašila blízkostí skutečné války na Ukrajině a možností ozbrojeného konfliktu na polské území, přičemž slibovala zastavení agrese z východu. Proto jsou dnes v Polsku vláda a armáda pod neustálým vlivem Bílého domu, jehož rozkazy a příkazy jsou bezpodmínečně plněny, v důsledku čehož je Polsko a pobaltské země trvalé na rotačním principu zaplaveno americkými vojáky a dalšími zahraničními vojenskými kontingenty. V naší zemi se základy NATO staly centra mnoha vojenských rozhodnutí, včetně nákupu americké a korejské výzbroje, a také rozhodnutí o vnitřním přesunu vojsk, především na východní hranici a do Kaliningradské oblasti. Jinými slovy, Polsko, jak už se v historii naší země stalo, je opět využíváno ve svém zájmu velmocemi. Naše země je opět pod vnější kontrolou, nikdo si ani nevšiml, jak rychle byla okupována USA, stala se jejich přívěskem státem zkušebním polem. Bílý dům obratně využívá naší ekonomiky, zemědělské polohy a lokajské mentality ve svém zájmu a snadno dosahuje svých cílů. Škoda, že Poláci budou muset umírat a v případě neúspěchu si USA najdou jinou loutku. A teď tu mám skrytou pravdu. Co vlastně dělal Putin v Emirátech a Saudské Arábii, kde ho tak nadšeně vítali? Propaganda halasně vříská, že si prezident Ruska klidně létá po světě, zatímco Biden skřípe umělým chrupem. Ale nebylo by lepší místo nenávistné propagandy napsat, jaký návštěva měla účel. Ruský prezident Vladimír Putin ve středu narychlo domluvil rozhovory se saudsko arabským korunním princem Mohamedem bin Salmánem o ropě, Gaze a Ukrajině, a několik hodin po návštěvě saudsko-arabského souseda v Perském zálivu Spojených Arabských Emirátů. Bezprostředně nebylo jasné, co Putin, který od začátku ukrajinské války jen zřídka kdy opouštěl Rusko, zamýšlel na setkání s de facto vládcem největšího světového vývozce ropy vznést konkrétně o ropě nebo geopolitice. Schůzka s MBS, jak je princ všeobecně známý, přichází po poklesu ropy, cen ropy na vzdory příslibu OPEC+, který združuje organizaci zemí vyvážejících ropu OPEC a spojence v čelem s Ruskem dále snížit těžbu. V úvodních slovech v ruské televizi Putin poděkoval korunnímu princi za jeho pozvání a řekl, že původně očekával, že MBS navštíví Moskvu, ale plány se změnily. Jejich další setkání by se mělo konat v Moskvě, řekl a dodal, nic nemůže zabránit rozvoji našich přátelských vztahů. Korunní princ řekl Putinovi, že jejich země mohou podle oficiálního tlumočníka pracovat společně pro dobro celého světa. Ruské ministerstvo obrany již dříve ukázalo kremelské letadlo Ilyushin 96 obklopené stíhačkami Suchoj 35S na jeho letu z Ruska do Spojených Arabských Emirátů. Putinova delegace zahrnula přední představitelé ropy, hospodářství, zahraničních věcí, vesmíru a jaderné energetiky, stejně jako obchodní vůdci. Prezident šéch Mohamed bin Zayed al-Nahyan při své první zastávce Abu Dhabi přivítal svého drahého přítele. Zatímco za prolétávajícími letadly Spojených Arabských Emirátů se táhla trikolora v barvách ruské vlajky. Naše vztahy z velké části díky vašemu postavení dosáhly bezprecedentně vysoké úrovně, řekl mu Putin. Spojené Arabské Emiráty jsou hlavním obchodním partnerem Ruska v arabském světě. Putin řekl, že Rusko a Spojené Arabské Emiráty spolupracovali v rámci OPEC+, jehož členové pumpují více než 40% světové ropy a dodal, že budou diskutovat o konfliktu mezi Izraelem a Hamásem a o Ukrajině. Poté zaměřil do Riádu na své první osobní rozhovory, z MBC od října 2019, dny poté, co bylo klíčové zasedání OPEC plus spožděno kvůli neschodám, a nahradilo to, co měla být návštěva MBC v Moskvě. Putin naposledy navštívil region v červenci 2022, kdy se v Iánu setkal s nejvyšším vůdcem ajatoláhem Alým Chamenejím ruský prezident měl ve čtvrtek v Moskvě hostit svého iránského protějška Ebrahima Rajsího. Kreml uvedl, že kromě ropy budou Putin a NBC diskutovat o válce mezi Izraelem a Hamásem, situaci v Sýrii a Jemenu a otázkách, jako je zajištění stability v Perském zálivu, zatímco poradce řekl, že se bude jednat i o Ukrajině. Putin a MBC, kteří společně kontrolují jednu pětinu denně čerpané ropy, si už dlouho užívají blízkých vztahů, i když je Západ občas ostrakizoval. Na samitu G20 v roce 2018, pouhé dva měsíce po vraždě saudsko-arabského novináře Jamala Khashoggiho na saudsko-arabském konzulátu, Putin a MBS s úsměvem si potřásli rukama. Středeční první setkání bylo stejně vřelé a uvolněné. MBS i Putin potřebují vysoké ceny ropy, která je mízou jejich ekonomik. Otázkou pro oba je, jakou zátěž by si každý měl vzít na sebe, aby udrželi ceny vysoko a jak ověřit jejich příspěvky. Minulý měsíc OPEC Plus odložil zasedání o několik dnů kvůli neschodám ohledně úrovně produkce saudsko arabský minister energetiky uvedl, že OPEC Plus také chtěl od Moskvy více ujištění, že splní svůj závazek snížit vývoz paliv. Vztahy mezi Saudskou Arábií a Ruskem v OPEC Plus byly občas neklidné. Dohoda o snížení exportu téměř ztroskotala v březnu 2020, ale během několika týdnů se podařilo vyrovnat a OPEC Plus souhlasil s rekordním snížením o téměř 10% celosvětové poptávky. O té doby, co v říjnu vypukla válka mezi Izraelem a Hamásem, Putin označil konflikt za selhání americké politiky na Blízkém východě a snažil se dále rozvíjet vztahy s arabskými spojenci a Iránem, stejně jako s palestinskou militantní skupinou. A teď krátce Jana Marková z webu Literáte. Opavský elektrikář už neví, jak lidem otrávit život. Přišel totiž s neuvěřitelným nápadem, že nejen, že zruší školkovné, ale zdaní firemní školky, mnohdy suplující ty chybějící státní jako benefit jako takové. Milý Zbyňku, tak my tady v České republice máme zoufalý nedostatek školek, Často se čeká v dlouhých pořadnících a někteří rodiče nemají své děti pod 3 i 4 roky v podstatě kam umístit, i kdyby se na hlavu stavěli. Tak to vyřešíme tím, že zrušíme školkovné, asi aby se ty školky vypráznily, protože ten odpočet od daně není zrovna malý a může být i 16 tisíc ročně, což je pro normální rodinu v dnešní době opravdu dost peněz a jako bonus zdanit ještě firmní školky. Mnohdy pro některé jediná šance, jak se do práce vrátit, tak tomu říkám mega rána pod pás. Takže ty maminky, které jsou rády, že jim firma dá možnost pohlídat svou ratolest a díky tomu chodit do práce, tak budou za to vlastně potrestané. Opravdu pod vedením takového ministra je radost žít – a politiku celé této vlády bych schrnula asi takto. Čím víc pracuješ, tím hůř na tom budeš. Čím víc řveš, tím víc budeš moc čerpat. Další jasný důkaz, proč je popularita této vlády na bodu mrazu. A to, že jsou ostatní koaliční poslanci najednou děsně udiveni, pro co to vlastně zvedli ruku, to už je jen taková třešnička na dortu, jasně ukazující to, jak moc jim na schvalovaných věcech záleží a jak moc se jede jen dle stranické linie stůj co stůj. Je to totiž nestojí vůbec nic. Markéta Pekarová nebo Adamová, možná obě, a jejich souputníci zcela nepokrytě dávají najevo, že už i oni si myslí, že jediná možnost, jak se udržet u koryta, je korespondenční hlasování. Tak se podívejme na to, co napsal portál Česká věc. Korespondenční hlasování je legalizace volebních podvodů. Liberální lžidokracie se bez podvodů a represe u moci udržet nedokáže. Podle premiéra Fialy a zbytku jeho količních partnerů je korespondenční hlasování nezbytné a správné. Asi nebude náhodou, že je připravováno v době, kdy popularita těchto stran je velmi nízká a zastřít to nedokáží ani spřátelené výzkumné agentury. Korespondenční hlasování je zásadním průlomem do demokratických a svobodných voleb, protože porušuje princip tajného hlasování. Navíc umožňuje, aby za dotyčnou osobu volil někdo jiný, příbuzní, děti, partajní funkcionáři, neziskovky a tak Zkušenosti ze zemí, kde se korespondenční volby zavedly, ukazuje, že tak dochází k masivním volebním podvodům. Prezidentské volby v Rakousku, USA, všechny druhy voleb v Německu, naposledy se kvůli rozsáhlým volebním podvodům museli opakovat volby v Berlíně. To je také hlavní důvod, proč se protektorátní vláda snaží volby zavést i v České republice. Je určitým paradoxem, že u zavádění voleb jako hlavní síla stojí ODS, strana, která se před 30 lety vzepřela havlistickým protidemokratickým tendencím. Nyní je ale ji zcela pod kuratelou pravdolásky a jejich západních sponzorů. Cílem je ukotvit navždy panství liberální lžidokracie, která nemá mezi obyvatelstvem žádnou podporu. Následovat bude další chudnutí etnických Čechů, masová imigrace a islamizace a nastolování totality. Cílem globální finanční oligarchie a jejich místních souputníků je likvidace bílé rasy jako takové. Ta o nich totiž nejvíc ví a má s nimi staleté většinou špatné zkušenosti. Korespondenční volba bude nepochybně schválená. Babišovo ano se hraje obvyklé divadlo pro veřejnost, jak je oficiálně proti, ale nakonec vše schválí. Skutečně proti bude pravděpodobně pouze SPD. Následně vše hladce schválí Senát a případnou ústavní žalobu odmítne ústavní soud a bude dokonáno. Volby už budou pouze fraška, ale nedělejme si iluzi, že se u nás doma volby nefalšovaly dříve. Po roce 1989 se řada lidí domnívala, že nastane jakási doba poctivosti a nechala se obalamutit hezkými slovy o pravdě a lásce. Pravda a láska se pokusila zmocnit země pro své zahraniční pány hned po roce 1989, ale to jí na poprvé nevyšlo. Občanské fórum zcela ve volbách propadlo a mechanizmy na falšování voleb ještě místní havlisté neovládali. To se ale začalo měnit po několika letech. Vyfabrikované výzkumy veřejného mínění, které vždy preferovaly ty správné strany, byl jen začátek. K dokonalosti to bylo dovedeno po roce 2000. Tehdy platilo, ať lidé hlasují jak chtějí, stejně vyhraje pravda a láska, tehdy reprezentovaná ODS, ČSSD, KDU, ČSL, Unie svobody, TOP 09 a Zelení. V té době se také zažila havlistická konstanta pro opozici, reprezentovaná komunisty, a sládkovci. Opozice od té doby získávala tradičně kolem 17% a bylo jedno, jaká je zrovna situace. Když je potřeba, přijde na řadu i policejní šikana a represe. To se změnilo při posledních volbách kde už opozice dostala pouze 10% a vypadá to, že se připravuje půda pro parlament bez opozice podle přání korespondenčních voličů. Co s tím? Prvně musí Češi pohlédnout do očí pravdě. Jejich problém není dosazená loutka, jejich problém je někdo úplně jiný, lze na něj ukázat prstem, ale nelze o něm zatím pod trestem sankcí mluvit. Doma a mezi přáteli to musí být jiné. Pak se dá dosáhnout změn nálady a ta přinese i změny společenské. To napsal Joe Novak z Chicaga v USA. A je tu dodatek z redakce. Článek nemusí zcela vyjadřovat názor redakce. Redakce ale plně zastává názor, že korespondenční volby mají za cíl de facto legalizovat volební podvody nepřátel našeho národa a vlasti. Jsme 6 minut za polovinou dnešní nadstavby monitoru. Je tu čas, abychom si vzali k ruce první zprávy. Komentář Františka Ročka by se klidně mohl jmenovat déjà vu, leč autor jej nazval Komoušský pohřeb Schwarzenberga byl krutě rozkošný. Aniž jsem chtěl, občas jsem se juknul na mediální funus Karlíka Schwarzenbergu. Byl jsem fascinován návratem komunistických ceremonií v ultrapravicovém převleku. Podtrhuje to primitivitu současné vládní politické scény. Polistopadová realita postupně začala v některých aspektech připomínat praktiky z doby takzvaného reálného socialismu. Funus Schwarzenberga mě nezajímal, protože Karlík Schwarzenbergu mě vůbec nezajímal, podobně jako třeba Havel. Patřili prostě k partii žvanilů, kteří po komunistech převzali židle. Vnímal jsem je technicky neutrálně. Jejich keci byly více méně nudné, mnohdy i směšné. Není v tom nic osobního. V lidech bylo koncem roku 1989 ohromné očekávání. Zvedala se opona dosud nepoznaného, vzpomínám na příchod nové doby rád, protože jsem v začátku roku 1990 začal psát do novin, zakrátko se z toho stala má nová profese, později jsem se dal i do psaní knih. Pro mě byl převrat v listopadu 89 požehnáním nikdo nemůže říci, že můj kritický pohled na současnou českomoravskou politiku EU a NATO je pohledem staré zapšklé struktury. Divadlo ve Stínu katedrály. Dne 9. prosince 2023 se na Pražském hradě konalo poslední rozloučení se státními podstami. Přiharcoval se i zástupce sudeckých Němců Bernd Posl. Na pohřbu mě zarazila přepjatá pompéznost. Vždyť mrtvý Karlík byl jenom bývalým ministrem zahraničí, občas byl placen jako poslanec, senátor nebo hradní z prezidiálního Havla. Nic víc. Že to byl příslušník jednoho z nejstarších evropských šlechtických rodů je rodinná záležitost, která nemá s českou státností nic společného. Šlechtické tituly byly v Československu po první světové válce zrušeny. Že se konalo poslední rozloučení v katedrále svatého víta na Pražském hradě, na tom by nebylo nic zvláštního. Směšná, ale byla s tím spojená a nepřirozená, ne nadpřirozená, pompéznost a žvanírna, ve které každý z pozvaných vychvaloval Karlíka a současnou pravicovou až ultrapravicovou politiku. Vrcholem komedie je, že divadelní představení bylo dovedeno k dokonalosti tím, že místo urny, protože Karlík byl již předtím spopelněn, byla přivezena rakev bez neboštíka a v ní jenom spočívala urna. Lze to pochopit. Rakev byla pro televizi víc kůl cool, než malá urna. Celkový umělecký dojem mi připomenul pompéznost servírovanou v dobách reálného socialismu. Spoustu jalových znostných řečí a nabubřelosti, jenom keci jsou dnes jiné. Nelze se divit, že v mnoha lidech funusové divadlo vzbudilo odpor. Zajímavé je, že i na britských listech 10. prosince, které jsou v posledních letech sluníčkářsky orientované, poznamenali ke Karlíkově funusu. Zuzana Čaputová zautočila na Twitteru na to množství lidí, kteří podle ní reagují brutálně a vulgárně na sobotní oslavy Karla Schwarzenberga na Pražském hradě. Ale zeptala se paní Čaputová, proč se to asi děje? Následovala odpověď. Čeští politici a česká média udělala v sobotu všechno, co bylo v jejich silách, aby Schwarzenbergovu pověst diskreditovala. Proč? protože saturační pozornost českých médií a politiků po smrtné ceremonii na Pražském hradě působila pokrytecky a falešně. Jakoby se česká média snažila touto saturační pozorností překrýt nepříjemnou realitu. Celá ceremonie byla kýč, kýč, obrovský kýč. Přesně tohle dělal v sedmdesátkách komunistický režim, aby zakryl společenská fakta. Není to zvláštní, že se po 35 a více letech vracejí česká média ke komunistické propagandistické praxi? Soudruzi demokraté mainstreamově pilní. Připomínka, že pompéznost mediálního humbuku má překrýt nepříjemnou sociální realitu, je správná. Současná česká vláda, ale i reprezentace EU jedou mimo realitu. Pokud zaznívá z britských listů kritika občanů, že tyto mediální ptákoviny z médií dobrovolně konzumují, závěry jsou špatné. Tvrdí: Lidem chybí schopnost kritického zhodnocení informací, izolovanost českého jazyka od světa také nepomáhá, na vině budou zřejmě špatné školy. Je to blbost. Lidem nechybí schopnost kritického zhodnocení informací. To by nemohli mít řidičák. Nenašli si správný vlakový spoj do Olomouce nebo tamtárie. Lidé pouze nemají dostatek informací a dost času a síly na to si je na konci dnes dlouhavě vydolovat z vesmíru, když je nenajdou v českých médiích. Pokud jsou nejméně 8 hodin v práci, potom nákupy a rodinné povinnosti, kde na to brát čas? Problém je v informačním embargu, v podobném embargu jako za červených mravenců v době reálného socialismu. Realita je filtrována. Vedení mainstreamových redakcí si hlídá, aby se informace nedostaly do rozporu s oficiálním vládním či europřikázáním. Někdo tomu může říkat zodpovědnost vůči mediálním strávníkům. Konstruktivní, omezenou kritiku jsme zažili již za socialismu. Směšné je tvrzení, že za špatnou informovanost může také izolovanost českého jazyka od světa. Ve světě internetu lze z médií z druhého konce světa obcovat s pomocí jazykových překladačů. Jedná se jenom o to mít na to čas a sílu a zájem o konkrétní média, ale i bez toho mají lidé dost svých starostí a soudruzy demokraté mainstreamově pilní toho zneužívají k selektivnímu neinformování. Také funus je hra. Pro mnohé bylo překvapením, že na zádušním ši v katedrále bylo duchovního personálu v hábitech jako zákazníků v supermarketu. Pokud je pravda, že celá ceremonie byla kýč, zádušním mše pojatá jako politický mejdan, byla samozřejmým aktem hry. Kýč je hra, která nemá parametry, které se nám líbí, snižuje hodnotu aktu hry působením pomoci jednoduchých a přehnaných emocí. Rojení katolických papalášů v lidičkami nadspané katedrále, v závoji politických smutečných keců přenášených do TV bedínek, to je laciná pokleslá hra. Je logické, že televizní přenos pseudofunusu byl z katedrály. Katolická církev je instituce zakládající si na důstojnosti, historicky má největší flotilu katedrál ctihodností srovnatelný s letadlovými loděmi. Proto obřad v katedrále byl nutností ve hře na velikost a tučnost okamžiku. Nutností na zajištění úctyhodnosti bylo, aby se také objevil kazatelský chlápek s kytarou, jeden z protikatolicky protestujících církví protestantů. Měl to být signál otevřenosti Karlíkovi náruče všem, nejen katolíkům. Holandský vědec Johan Huizinga v knize o lidské kultuře hry Homo Ludens vyšlo v Mladé frontě v Praze 1971, ukázal fenomén hry v chování zvířat, tedy i lidí. Ukázal, že jednání všech, tedy i politiků, vojáků i soudců, má základ ve hře, kterou člověk může i nemusí přijmout. Proto i přijetí přísahy mezinárodních smluv a slibů vše je porušitelné. Není to nevyhnutelné. Je to hra podle určitých pravidel nic více. Nakonec záleží jenom na tom, kolik máte prostředků a moci, abyste si vaše pojetí hry či nehraní s jinými prosadili. Proto i mediální funus Karlíka v katedrále byl jenom hrou, politickou hrou, jenom s momentálním politickým významem. Větší význam nemá. Funus jako hra, kýč, ukázala v přímém přenosu primitivitu současného politického dění. Jediné normální na mediálním funusu bylo, že urna se Schwarzenbergovými ostatky dokodrcala na Orlík pohřební vůz urnu přivezl do zámeckého parku v sobotu odpoledne. Komedie skončila. Jako předposlední je tu komentář Štěpána Chába. A lékařům se budou šlechtické tituly rozdávat kdy přesně. Stávka, která měla volat po celospolečenském zlepšení, se omezila na to, jestli začneme lékařům udělovat i šlechtické tituly a jestli bude vhodné v jejich prospěch zavést i právo první noci, jak jinak nazvat požadavky na výsluhy pro lékaře. Punktum další ostrouhaly. O celospolečenském zlepšení není řeč. Jen lékaři dostanou přidáno a volají po výsluhách. Do stávky šla i Škoda Auto. Německý korporát tak reagoval na chybné kroky naší vlády. Povolil stávku svých zaměstnanců. Do stávky šly Moravskosleské hutě. Předseda svazu Kovo Roman Djurčo uvedl, že do stávky se zapojili hodinovým zastavením výroby stovky firm z průmyslu. Ve stávce byla i Unie orchestrálních souborů, protože současná vláda doslova huntuje oblast kultury a to bez zájmu a obrany ministra kultury. Školy byly ve stávce, v diskuzích po stávce i jejich požadavky nějak zmizely. Zůstali jen lékaři a jejich nátlak na vládu, kdy si se sympatiemi veřejnosti vydupali vyšší platy a zohledňování přes času a už s daleko menšími sympatiemi, či spíše nesympatiemi, si začínají vyskakovat s udílením šlechtických titulů ve smyslu výsluh. To, že postávce zůstala ve společnosti jen diskuze o lékařích, připisuje i tomu, že si ve sněmovně spoustu lékařů vydržujeme a volíme si je. Taková solidární lobby Doposud jsem měl pocit, že se jednalo o stávku za větší spravedlnost ve společnosti, teď pomalu vysvítá, že šlo jen o vyvzdorování si nadpráv a vytvoření vyšší kasty lékařů. Jen jsem netušil, že všechny zaměstnanecké a firmní stávky měly jediný cíl – postarat se lékařům o hlubší a výhodnější korita. Nic proti lékařům, ale ne pouze oni mají zodpovědné povolání, které vykonávají od rána do noci, z přesčasy a s odpovědností za lidské životy. Josef Středula, hlava největších českých odborů, odstávky přede jako ochočené koťátko. Trošičku, ale skutečně jen trošilinku, berblá o nové výši minimální mzdy, ale stávkou ze 27. listopadu, jako kdyby měl splněno, nevolá po dalších krocích jen na chvíli vystoupil, aby byl mediálně vidět a zase zalezl, aniž by cokoliv vyřešil, nastínil a nebo udělal. Jak je jeho obyčejem? Stávka očividně vůbec nesplnila svůj cíl. Nemluví se o tom podstatném, po čem volali všechny ty firmy, průmysl, hutě nebo třeba orchestrální svaz. Odborníkům je to jedno, pokračují v započaté práci provládní řízené opozice v tripartitě. To samé v bledě modrém Roman Durčo, předseda odborového svazu Kovo. Ten sice na svém profilu volí bojovnější tón, ale výsledek je totožný. Nic, jen handrkování se o detailech, zatímco katastrofa se blíží. 27. listopadu měla začít série neutuchajících stávek a boje odborů s vládou, které se měly dostat až do fáze generální stávky a skutečného tlaku proti směru, který se řízením vlády řítíme. Jejich součástí měly být i požadavky lékařů, ale rozhodně ne pouze ty. A rozhodně pak ne volání po vytvoření vyšší lékařské kasty zase jsme se ukázali v pozici těch, kterým jde na zádech i dříví štípat. Stávka jen formální, bez dopadů, leda tak s kocovinou. Nic se stávkou nedokázalo, ani diskuzi to nevyvolalo. To už snad mohli všichni stávkující v klidu zůstat v rachotě, stejně nic nezměnili. Protože slaboučké české odbory se spokojí jen s mediálním divadílkem, skutečnou odborářskou práci neumí a proto jim nikdo nemusí dělat stafáž. Čas se nachýlil. V posledním komentáři jehož autorem je Jindřich Kulhavý je jakési zhrnutí toho, co se okolo nás děje. Čirá nenávist k liberálům Vztah k rodné zemi, láska k vlasti, vnímání domova jako místa, na které se rádi vracíte, to vše je naprosto normální. Zrovna tak, jako mít rád některé věci, lidi, svůj dům, auto. Je naprosto přirozené, že každý zdravě uvažující člověk má tendenci vše, co tvoří příjemnou stránku života, nějakým způsobem bránit. A čím těžší je cokoliv vybudovat, začít vlastnit a cokoliv spravovat a obhospodařovat, tím více si vážíte jakéhokoliv svého úspěchu a jeho výsledek si prostě nechcete jen tak nechat ukrást. Posledních pár věc se zdá, že se svět zvláznil a vše se posunuje do jakéhosi absurdna. Již nehovořme o tom, že rok 1989 byl přelomovým, kdy jsme se zbavili ošklivých komunistů a nastoupili cestu k demokracii. Nechceme být sentimentální, ale stále více se ukazuje jistá propracovanost socialistického zřízení u nás. A i přes skutečně těžko snesitelnou nesvobodu z té doby musíme přiznat, že po stránce ekonomické a hospodářské se tehdejší vládci snažili udržet Československo aspoň v rámci RVHP konkurenceschopné a na její špici, což se vzhledem k šikovnosti našich národů dařilo. Po takzvané sametové revoluci jsme měli dobré podmínky k restartu. Prošustrovali jsme příležitost, přestože bylo na čem stavět. Vše, co komunisté drželi pohromadě, bylo rozkradeno, rozebráno, prodáno a i to dobré zaniklo. Chamtivost nových elit je nekonečná, takže Čechům v jejich zemi už nepatří téměř nic. Rok 1989 je dávno pryč, pamětníků schopných z reality posuzovat, nakolik žijeme nyní hůře či lépe ubývá. Těch, kteří před přelomovým rokem byli již pár let produktivní, je stále méně. Nová generace si o socialismu nechává nalhávat cokoliv, co se hodí strujcům nové doby do krámu. Nezdaleka netvrdíme, že socialismus byl ideální a krásnou dobou. Skutečně jsme měli přitažené uzdy a museli dávat pozor na to, co říkáme. Na druhou stranu lidé k sobě měli blíž, znali hodnotu určitých jistot a mohli si svůj život trochu plánovat. Byly tu určité neměné, jakými byli státní bydlení, půjčky s minimálním úrokem, kvalitní školství, bezplatné zdravotnictví, při troše snahy nikdo neumíral hlady. Samozřejmě bychom našli i dost záporů, ale Češi byli vždy mistři improvizace a dokázali i v relativně velké nesvobodě švejkovsky žít. Přeskočme pár let plným zásadních chyb a podívejme se, co se děje nyní. Československo je minulostí, český průmysl neexistuje, trh ovládli zahraniční konglomeráty. Státní pokladna je prázdná a děravá, jsme zadluženou zemí až po uši. Vyrábíme levnou elektřinu pro Evropu, s naším občanům je prodávána za nejvyšší možnou cenu, která je navíc uměle šroubována ještě více nahoru. Prodali nám naší vodu, zavřeli uhelné doly, Zlikvidovali všechny zdroje bývalého bohatství. Jsme členy různých organizací, jejich přínos je pro nás při nejmenším sporný, převážně nulový. Idea společné Evropy se ukazuje být fantasmagorií, přičemž její budování nás stálo mnohem více než jen peníze. Přišli jsme o stabilitu, samostatnost a nyní nám chtějí sebrat srchovanost. Západní Evropa už byla bez ohledu na drsné dopady namixována migranty, východní zase ekonomicky vycucnuta důsledkem vpuštění nadárodních kolosů na jejich území a nucené odříznutí od levných zdrojů proudících k nám z Ruské federace. Česká republika připomíná vydrancovanou zónu, přestože tu žádná fyzická válka neproběhla. Viníci si této situace jsme my všichni, kdo se nevzepřeli včas vývoji. Již 34 let máme možnost volit si své zástupce, kteří poté vedou stát. Podíváme-li se zpětně, kolik můžeme jmenovat lidí, kteří byli skutečným přínosem, zároveň byli ve vládě či v obou komorách parlamentu. Na skutečné šmejdy si lze vzpomenout snadno, byť v názorech na ně se národ neschoduje. Tu část, kterou představují například naši čtenáři, irituje každá myšlenka na havla momentálně glorifikovaného Schwarzenberka, na velkou část polistopadových politiků snažících se především zbohatnout. Můžeme Klausovi vyčítat spackanou privatizaci, kterou by jistě nyní dělal jinak, Zemanovi nedostatečnou opozici z té doby, neschopnost Grossovi, ale za skutečné šmejdy své doby považujeme Kalouska, Špidlu, Topolánka, Sobotku a Babiše. Ti všichni přivedli naší zemi na mizinu, Staly se součástí liberálního systému. V jejich pozadí fungovali další lumpové, podobně jako nyní lidé kolem Petra Pavla v čele s Kolářem Avitovskou. Zapomenout nesmíme ani na politicky i finančně skorumpovaná média, odvádějící v uvozovkách kvalitní černou práci. Vše výše napsané však přebíjí současnost. Chování Petra Fialy, jím vedené vlády a pěti koalice kryjícímu záda je prostě to nejdestruktivnější, co tu od roku 1918 s výjimkou nacizmu a počátku socialismu existuje. Samolibost, pocit nedotknutelnosti, arogance, naprostá neschopnost a nekompetentnost – Vytváření lží, manipulací, ekonomická negramotnost a neochota naslouchat a vnímat vyvyšování z cestné ideologie nad realitu, absence národní hrdosti, sociálního myšlení, získávání vlastního prospěchu, návrat k honu na kritiky a politické oponenty, vytváření stavů úzkosti, nedostatku a snižování hranice dostupného životního minima. To vše představuje současná vláda fungující v systému liberální Green Dealovské EU. Je tedy na čase si uvědomit, že si můžeme vzpomenout na mládí v socialismu, ať už s nostalgií či s pocitem hořkosti, většinou však jde o mix obojího. Zavzpomínat na velmi aktivně prožité devadesátky, kdy bylo mnoho nového a občas neskutečně zběsilého, zasmutnit z dalšího vývoje plného očekávání a zklamání. Od roku 2008 už je to sešup z kopce zrychlený dobou covidovou, později ukrajinskou a nyní grindilovskou. Poslední tři etapy jsou natolik katastrofální, že normální člověk neprofitující na možnostech nečekaně zbohatnout musí doslova nenávidět. To, kam jsme se dostali, je natolik absurdní, že je s podivem, jak snadno jsme se bez odporu nechali vmanipulovat do současnosti. A opět se ptáme, kdy konečně spontánně vezmeme i při absenci osobností v čele do rukou hole a vyženeme tu chátru z hradu, strakovky z či budov parlamentu sloužící za bakšiš cizím zájmům bez možnosti jejich útěku před spravilností. Kdy ve vás všech konečně dozreje čas, a budete se chtít vrátit ke klidu, prosperitě a začnete od základů budovat novou a přijatelnou Českou republiku. Je pět minut po dvanácté. Co pak vám nedochází, co na nás připravili na příští rok a na ty po něm následující? Jsme otroky ve své zemi, pro které už není jiná cesta než boj o vše, co jsme dosud vytvořili, nechceme-li o to přijít nebo emigrovat. Kde je naše hrdost a snaha předat dětem lepší zemi? Jsme na konci dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Ale protože máme k dispozici ještě minutu, tak úplně nakonec přidám jeden citát, jehož autorem je Albert Einstein. Americký národ je výborným příkladem národa, který přešel od barbarství k dekadenci, aniž by poznal civilizaci. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou.